No, protože mě show Jana Krause pozvala, tak jsem přijel, abych si s Janem Krausem popovídal a doufám, že na téma Lékaři bez hranic. Trošku představu mám, ale já si myslím, že asi u Honzy Krause je to vždycky tak, jako, že nevíte, do čeho jdete. Takže já představu mám, ale ta představa může být úplně mylná. Já na ní budu mít dokonce jedno takové malé překvapení, tak to nemůžu takom vyzradit. No, na jednu stranu se těším, je to skvělá příležitost poměrně před velkým publikem prezentovat něco, co tady Lékaři bez hranic dělají, a na druhou stranu jsem extrémně nervózní.